Svatý Dominik žil na přelomu 12. a 13. století. Jednou se plavil na loďce po vodě a měl sebou balík knih. Hodnota jedné knihy odpovídala přibližně hodnotě jedné středně velké vesnice. Když se takhle plavil po vodě, loďka se rozkymácela a balík knih spadl do vody. Jacques Le Goff, francouzský historik, k tomu poznamenává, že ve zlaté legendě můžeme číst, že Dominik se natáhl do vody a vytáhl balík knih zcela neporušený. Kdyby k podobné situaci došlo o 300 let později, hospodin by zázrakem rozhodně neplýtval. Z knihy se totiž stal statek běžného užitku, spotřební zboží, které si mohl dovolit téměř každý. Nizozemský humanista Erasmus Rotterdamský říkal, že domov má tam, kde má knihovnu. Co to znamená? Celé téma můžeme promyslet ještě jednou s Tomášem Garrigue Masarykem. Ten tvrdil, řekni mi, co čteš, a já ti řeknu, kdo nebo kým jsi. Co to tedy znamená být doma tam, kde mám knihovnu? Znamená to, že knihy jsou něčím, co utváří to, kým jsme, v co věříme, jakým způsobem přemýšlíme, jakou máme fantazii i co chceme umět. Lze nějakým způsobem přemýšlet o knihách, knihovnách a nějaké povaze českého národa? Určitě ano. Pokud se podíváme do výzkumů, můžeme snadno zjistit, že Česká republika je zemí s největší hustotou veřejných knihoven. Ať přijdete na jakoukoliv vesnici, téměř jistě tam najdete alespoň malou knihovnu. Co se týče domácích knihoven, to znamená těch knihoven, které máme doma v obýváku, tak po Němcích máme druhé největší domácí sbírky. Jsme národ milovníků a sběratelů knih. Jsme národ čtenářský. Tomáš Garrigue Masaryk, když v roce 1919 prosazuje první knihovní zákon, tak v něm uvádí, že knihovny jsou místem, které má bojovat proti pověrám, formovat lidského ducha a především přispívat k tomu, že se z obyvatel monarchie stávají skuteční, svobodní, demokratičtí občané. Podle fenomenologů slovo učit se je odvozeno od učinit se, od svobodného rozhodnutí, že se chci stát někým jiným a lepším. Knihovny mohou být tím místem, kde se zamyslíme sami nad sebou a toto rozhodnutí učiníme. Ostatně, kdy jste byli naposledy v knihovně vy?